Ahoj, vítám vás u našeho dalšího SF Talku a je mi velkou ctí vám představit našeho dnešního hosta, jejím psycholožka Tereza Bičevská. Terko, ahoj. Ahoj, Tome. Terko, mohla by ses prosím našim hostům v krátkosti představit? Určitě. Tak já přeju dobrý den, případně večer, pokud posloucháte večer, všem posluchačům. Já se jmenuji, jak už bylo zmíněno, Tereza Bičovská, působím jako psycholog v IPSARu, Institutu behaviorálních studií, kde pracuji zejména s dětskou klientelou a zároveň jsem lektorka krizové intervence. A mým druhým polem působiště je Bílý kruh bezpečí, kde působím jako krizový intervent pro oběti násilných trestných činů a domácího násilí. Děkuju moc. Dozvěděl jsem se ještě informace, co jsem se ani na webu nedočetl. Díky za představení. Já jsem se vlastně o tobě dozvěděl skrz právě kurz krizové intervence, který organizujete, který mi doporučil kamarád a na který jsme se chtěli účastnit, byl úplně plnej. Ale hrozně mě tohleto téma zaujalo a myslím si, že i naši posluchači by ocenili informace z tohohle odvětví a proto jsme dneska tady. Přišlo nám i spoustu dotazů, které tady budeme během toho dnešního povídání řešit. Ale než už se pustíme přímo k těm dotazům, tak bych byl rád, když bys nám trošku představila tu krizovou intervenci, co to je a kde jsou její hranice, protože já sám mám problémy s tímto odlišit od přímo už nějaké psychoterapie. Takže nějaký úvod. Já musím říct, že jsem byla velmi potěšena za oslovení, protože mám pocit, že vlastně v rámci fyzioterapie a vůbec zdravotnictví je vlastně část jako psychiky a nějaký krizový intervence, případně první psychický pomoci velmi důležitá, že to může hodně usnadnit vlastně práci s klientama, s pacientama a vlastně mi to mile potěšilo, že se v podstatě ty obory začínají konečně nějak jako prolínat, což mi přijde, že trošku chybí, že multidisciplinarita je moc fajn, ale zároveň máme pořád docela nedostatek. My se dneska, jak už bylo zmíněno, budeme hodně povídat o krizové intervenci, ale možná by bylo fajn na začátku si vůbec povědět něco o krizi. Krize je v podstatě nějaký stav, který vzniká na základě nerovnováhy a na základě toho, že vznikne situace, kterou člověk není schopen už úplně zvládnout nějakýma naučenýma mechanismama, který má z předchozí zkušenosti a vlastně ho to, jak řekněme laicky, rozhodí. V podstatě krize je definovaná jedincem, to znamená, že je velmi jako subjektivní. To, co pro jednoho může být krizí, pro druhého může být běžná situace, kterou zvládne levou zadní a posune se dál. Do krize se vlastně můžeme dostat takovýma třema základníma způsobama, a to je buď tím, že něco nebo někoho ztratíme, nebo proběhne v našem životě nějaká velká změna, a nebo musíme vlastně mezi něčím volit. Ono to zní, že když před náma stojí nějaká volba, takže je to vlastně jako v pořádku, ale zároveň taková volba může být velmi důležitá pro toho jedince. Může to být volba partnerů, může to být... Jen tak pro zajímavost vznikla tabulka v podstatě krizových situací a mezi top 10 se radí třeba i například svatba. Takže aby byla možná představa o tom, že ne vždycky takový jako šílený situace patří jenom do krizí, ale že vlastně i třeba narození dítěte či svatba může taky přinést sebou. Byl v této desíce i rozvod, nebo ta svatba je víc stresující? Svatba byla víc stresující než rozvod, ale rozvod samozřejmě taky patří mezi velmi stresující události, i když pro někoho to může být občas vysvobození, takže zase, jak říkám, je to definovaný hodně tím jednotlivcem a člověkem. Takže vlastně na krizi pohlížíme z hlediska toho člověka, který před náma stojí, to znamená třeba ve vašem případě toho klienta či pacienta, se kterým se potkáváte, protože ačkoliv může zažít nějakou velmi náročnou situaci, tak to pro ní nemusí být tak zátěžový jako pro jiného klienta. Proto je dobrý se hodně o tom bavit s tím daným člověkem, jak to vlastně jako vůbec on vnímá a vidí, aby tam nebyl ten náš pohled toho, že my to považujeme za složité a náročné. Děkuju za uvedení. Mě by teďka zajímalo, jak jsi říkala, že je důležitý se s tím člověkem o tom bavit. Tak hlavně pro ten obor fyzioterapie, kdy se s tím člověkem můžeme bavit, co všechno můžeme řešit a kdy už je dobrý to potom předat nějakým zkušenějším kolegům právě skrz tu multidisciplinaritu. Takže kdy je ta ještě krize a kdy do toho právě máme zasáhnout?
Já myslím, že ono vlastně vám ty klienti a pacienti to přinášejí, ty témata sami, bez toho, než byste si úplně mohli vybírat, protože samozřejmě pracujete s lidským tělem, pracujete s lidmi, kteří se většinou nachází, ať už nějaký bolesti nebo jsou po nějakém úrazu, tak je to vlastně hodně složitý si říct tak a dost a tady já už si s vámi o tom povídat nebudu. To, co je ale vlastně jako podstatné, je, že krizová intervence jako taková je nějaká metoda, kterou se člověk učí, pro kterou potřebuje absolvovat právě kurz, který mu dává kompetenci k tomu, aby byl krizovým interventem. Není to teda něco, co bychom očekávali od fyzioterapeutů nebo co bychom očekávali od zdravotníků, ani běžný širší veřejnosti. Je to něco, co člověk vlastně musí nějak získat, nějaká naučená dovednost. A v podstatě krizová intervence jako taková má za úkol pracovat s lidmi, kteří jsou v krizi a snažit se jim nějak pomoci v nějaký zátěžový ohrožující situaci. To, co je ale úkolem, nebo ideálně by mělo být úkolem každého z nás, je být schopný poskytnout nějakou první psychickou pomoc. Jsme naučení, že poskytujeme první pomoc v rámci zdravotnický. Ve chvíli, kdy vidíme třeba autonehodu, tak samozřejmě víme, že máme volat záchranku, měli bychom vědět nějaký základní kroky, co dělat. Ale trošku se zapomíná i na tu psychickou část té problematiky, a to je to, že když někdo je v rámci autonehody nějak zasažen a nemusí to být jenom zdravotně, tak je to pro něj samozřejmě jako zážitek, který je zatěžující dost pravděpodobně. Zase jsou lidé, pro který to bude v pořádku a nebudou s tím mít žádný větší problém, ale ve většině případů předpokládáme, že třeba právě autonehoda je zatěžující. Takže to, co by si myslím, fyzioterapeuti měli zvládnout, je poskytnout první psychickou pomoc. A tam si myslím, že je jako vlastně jejich nějaká hranice té práce. Určitě není nárok na to, že by měli zvládnout skvěle krizovou intervenci, že by to měli být jako profíci a měli by si poradit s každou situací, ale měli by být schopni i sami pro sebe se ochránit a ustát to, že jim někdo bude plakat, to, že někdo bude mít vztek, to, že někdo bude nespolupracující nebo bude nadávat třeba na jiný zdravotnický personál. Takže jestli to správně chápu, tak je dobrý se naučit to, jak přijímat člověka právě v té krizi a hlavně jak na něj reagovat, aby to nebylo, že třeba ten terapeut bude přijímat moc nějakých emocí, který pak zase zbytečně přenese na sebe, a zároveň, aby věděl, jak zakročit právě v těch prvních situacích, kdy ten člověk má nějaký těžký období, a tak, aby mu ještě jakoby nepřihoršil. Přesně tak. Myslím si, že vlastně, když řekněme, by měla být jediná věc, kterou si posluchači z tohohle podcastu odnesou, tak je to, že nezáleží na tom, co říkáme, ale jak to říkáme. Ale zejména teda v krizových situacích nebo u klientů, kteří jsou zrovna v nějakým svým takovým tunelovým vidění a mají třeba pocit, že pro ně život skončil, když přijdou na to, že zrovna se probudili třeba právě po autonehodě nebo přišli o nějak končetinu, nebo mají vlastně jiný velký jako zranění a nějaký tělesný postižení, který už je nevratný, tak si myslím, že vlastně si budou pamatovat to, jakým s tím člověkem, právě třeba s tím fyzioterapeutem bylo, než to, co jim konkrétně říkal, což je vlastně takový jako zlatý pravidlo, že je fajn hodně pracovat s tím, jak působím, jak mluvím, jestli používám slova, kterým tím člověk rozumí. Hodně často mají lékaři třeba tendenci se samozřejmě s těma lidma komunikovat v tom svém jazyce, který je hodně odborný, a to je právě jedno z pravidel, který je určitě fajn nějak jako na něj myslet, že je potřeba být srozumitelný. A myslím, že to samý platí i pro fyzioterapeuty, že je určitě důležitý mluvit v jazyce, který je srozumitelný pacientovi a ne kolegům. Takže je spíš o nastavení celého toho prostředí s tím klientem a nějakého pozitivního nebo minimálně neutrálního naladění, v kterým jednáme. Takže my můžeme přijít s nějakýma informacema, něco mu říká teďka nějaký tvrdý data a tak dále. A ten člověk jakoby kouká skrze nás, si to tak teďka představuju, stejně tomu vůbec nerozumí a má hlavu úplně v oblacích a přemýšlí právě nad tím svým problémem, tak spíš nastavit ten zbytek, než jenom tu faktickou stránku. Přesně tak. Myslím si, že dost pravděpodobně faktickou stránku věci si člověk v krizi nemá šanci zapamatovat, protože ve chvíli, kdy jsme v krizi, tak jsme v silných emocích. A ve chvíli, kdy jsme v silných emocích, tak nejsme schopni vůbec jako vnímat informace. To ratio nám vlastně jako vypne, a to, co vnímáme, je ta zahlcenost tou emocí, ať už je to emoce smutku, emoce hněvu, emoce strachu, jsou tam asi určitý jako faktory.
který hrajou roli, ale to, co nám ten člověk říká obsahově, dost pravděpodobně jako nevíme ani za hodinu poté. Mm-hmm. Možná si stačí představit vlastně sám sebe v době, kdy jsem zjistil nějakou náročnou informaci, nebo kdy jsem se cítil nějak jako na dně špatně, tak vlastně asi nevím, co mi v tu chvíli kamarád řekl, že to pomohlo, ale vím, že tam pro mě byl, vím, že jsem se s ním cítil dobře a že tam byla nějaká určitá jako atmosféra, takže vlastně to je asi dobrý si připomínat ve chvíli, kdy komunikujem s někým, kdo je v těžké životní situaci. Možná by bylo dobré, kdyby jsme teďka si tady pomyslně vytvořili nějakou modelovou situaci pro představu, když už jsme se dostali senka. Nám přišlo mnoho dotazů na to, s čím právě lidi pracují. A nejčastěji se ozývalo právě jako PTSD, potom právě nějaký akutní stresový stavy po autonehodách, když třeba přijdou o končetinu, probudí se. Ale zároveň ještě taky nastavit, aby jsme si řekli, kdy je to ještě právě ta krizová situace a jestli má nějaký časový rámec, v kterém se pohybujeme, a kdy už je to právě něco jiného a měli bychom toho člověka právě odkázat třeba k psychologovi, jestli... Jasně. Krize vzniká většinou relativně náhle a hlavně tam má nějaký určitý spouštěč, což je asi taky důležitý, že musíme vidět, co se vlastně jako odehrálo a že něco se v rámci toho života toho jedince vlastně jako stalo. A krize jako taková je definovaná, že trvá 4 až 6 týdnů, někde je uváděno 4 až 8 týdnů. To znamená, cokoliv, co je až jako delší, tak určitě nepatří do krizové intervence. Pokud víme, že se člověku odehrálo něco před rokem, před půl rokem, před dvěma lety, tak je to něco, co patří spíš do psychoterapie. Takže krizová intervence pracuje s něčím, co se stalo teď. Což je vlastně jako princip vůbec krizové intervence s tím, že se zaměřuje na tady a teď, na aktuální situaci, pracuje s minulostí, jenom pokud je to opravdu nějak nutný pro doplnění informací, ale jinak minulost necháváme stranou, což je právě ten rozdíl oproti psychoterapii, která hodně sahá i do minulosti. V rámci krizové intervence nebo i první psychické pomoci se spíš bavíme o minulosti, aby jsme zjistili, co tomu člověku pomohlo, když mu bylo špatně v minulosti, když se něco stalo, tak kdo mu třeba pomohl, co mu pomohlo, co dělal. Jinak se zaměřujeme na tady a teď, na to, co můžeme pro toho člověka udělat v tuhle chvíli. Snažíme se udělat nějaký krátkodobý plán, takže vlastně ani moc nesahat do daleké budoucnosti. A vlastně to, co potřebujeme v rámci ať už první psychické pomoci nebo krizové intervence, je dát prostor emocím. To je vlastně to hlavní. Tím, že člověk je zahlcen emocema, tak dost pravděpodobně nebude vnímat nejenom informace, ale ani to, že je potřeba nějak pracovat v rámci léčby, spolupracovat s fyzioterapeutem, a ta motivace se hledá mnohem hůř, když přemýšlíte nad tím, co s váma bude, co se bude dít dál, jestli už někdy ještě v životě třeba budete chodit, jestli někdy v životě budete mít den, kdy vás nebude něco bolet, tak proto je důležitý první upracovat ty emoce, aby jsme mohli lépe pracovat potom s tím tělem, protože jak víme ze všech oborů, všechno je to vlastně spolu propojený, a ve chvíli, kdy je člověk pozitivně nebo aspoň neutrálně naladěn vlastně na svět a na to, dokáže nějak se dívat na tu svoji situaci trochu jako s lepším nadhledem, tak potom i líp se bude uzdravovat, protože víme z výzkumu, že prostě pozitivní mysl vede k tomu, že to uzdravování a rekonvalescence je rozhodně kratší. Takže ve chvíli, kdy člověka necháváme dlouhodobě v emocích smutku nebo naštvání, tak jeho spolupráce a vlastně motivace je mnohem nižší. Mně se teďka líbilo, jak jsi řekla, dlouhodobě necháváme v těch emocích toho smutku. Jak my ho můžeme teda vytáhnout ven a co všechno si můžeme dovolit, ale ne třeba jenom verbálně, ale i v rámci té celkové komunikace. Mě teďka napadlo, když přijdu k člověku, kdo třeba leží po nějaký ty autonehodě v posteli, teďka přišel o končetinu, třeba ztratil někoho z rodiny při autonehodě a teďka brečí a my s ním potřebujeme dělat nějakou terapii. A co všechno si můžeme dovolit, jestli můžeme šáhnout na rameno, utěšovat ho, nebo naopak se ho snažit zaměřit, rozptýlit na něco úplně jiného. Já myslím, že vlastně takový jako nápomocný vodítko v rámci té první psychické pomoci, kterou by bylo skvělý, kdyby zvládl skoro každý, je takzvaná jako metoda 6P, aby se to dobře pamatovalo. Princip 6P má takových 6 bodů, jak už napovídá název, a to je promluv, podepři, připomínej realitu, podpoř, pečuj a předej.
A vlastně nám to stanovuje i tu hranici toho, kde začíná a končí první psychická pomoc a kdy už je to na nějakým odborníkovi, krizovým interventovi. To znamená, že když přijdu člověku právě třeba k lůžku, anebo i v rámci nějaký třeba právě té nehody, když tam budu čerstvě, tak je dobrý na toho člověka určitě promluvit. To znamená představit se, říct, kdo jsem, třeba své jméno, ideálně zjistit jméno od toho člověka, protože přece jenom i v rámci té nemocnice je určitě pro ty pacienty příjemnější, když k ním budeme osobnější, když nebudou jeden kus ze sta, ale budou to oni. Budou prostě definováni svým jménem, na který slyšejí, na který vnímají a zároveň nám to pomáhá i toho člověka trošku líp jako vracet do reality. Protože je něco jiného, když budu říkat pane a třeba na tom pokoji můžou být 4 pánové a když budu říkat Petře a bude tam jediný Petr. Tak je určitě fajn komunikovat s tím člověkem třeba příjmením nebo křesním jménem podle toho, jak se s ním domluvíme. Podepřít je v rámci 6P tak, aby jsme toho člověka třeba odvedli do bezpečí ve chvíli, kdy tam ještě není, aby jsme mu zařídili nějaký klidný zázemí. Samozřejmě v rámci nemocnice je tohle složitější, protože mít prostor s tím člověkem o samotě ve chvíli, kdy je ležící, úplně není reálný. Ale zároveň, pokud je to třeba člověk, který už je schopen se nějak pohybovat, tak je skvělý, pokud máme možnost využít třeba nějakou návštěvní místnost, nebo se s ním odebrat do své pracovny, být s ním někde o samotě, protože samozřejmě, jak už jsme se bavili o tom, že ta atmosféra dělá hodně, tak to, že mám klid, to, že mám dostatek času, úplně v ideálním případě, což vím, že je trošku utopistická myšlenka v rámci fungování nemocnice, ale pokud se budeme bavit obecněji, a nebo zejména pak o soukromé praxi, tak je určitě fajn mít větší dostatek času, anebo alespoň tomu člověku dopředu říct, jak dlouho na něj máme. Protože to, že bude mít tu informaci, tak pak nebude překvapený, když mu řekneme po 10 minutách, že bohužel musíme odejít. Takže ve chvíli, na toho člověka promluvíme nějakým způsobem, ho třeba právě podepře, pokud to potřebuje, a někde ho potkáme na chodbě, kdy se mu najednou začne hůř dýchat, protože se dozví nějakou špatnou zprávu. Tak je fajn připomínat i tu realitu, že člověk v krizi hodně často nám má tendenci odbíhat myšlenkama a vracet se třeba do minulosti nebo se vracet k té špatné události, tak je fajn mu připomínat, kde se nachází, kde aktuálně je, že tam je s náma, že je v bezpečí. Podpořit, to je ve smyslu toho, že je fajn ujistit toho jedince, toho člověka, že všechny ty projevy, emocí, to, co, na co myslí, že to je úplně v pořádku, že to je normální, že v tom vlastně není sám. Hodně často lidi v krizi mají pocit, že se z toho museli zbláznit a že nejsou normální, že přece takhle se jako v fuzovkách normální člověk nechová, protože můžou křičet, můžou plakat, můžou přesně kolabovat, může se dít jako spoustu věcí a mají pocit, že jsou v tom sami. Tak jim hodně pomáhá, když jim připomeneme, že tak to není a vlastně tam zapojíme i nějakou edukaci, že je to třeba opravdu jako běžná reakce. Pečuj, tak to je v tom, aby jsme tomu člověku zajistili nějaké úplně základní věci, aby mu nebylo chladno, aby neměl žízeň. Takže zase, když přijdu k někomu lůžku, je fajn se ho třeba zeptat, jestli nepotřebuje něco k pití, nebo jestli nepotřebuje přikrýt, tak, aby se cítil vlastně jako s náma komfortně. A předej, to je právě ten poslední nejdůležitější bod, vidět, kdy už to není v mojí kompetenci, kdy už na to nemám vzdělání, kdy už jsem prostě tím fyzioterapeutem, který se stará o tělo, ale tu péči o duši už musím nechat na někom jiném, tu hlubší péči o duši. Takže to znamená, v rámci nemocnice většinou fungují psychologové, tak buď předat právě psychologům. Pokud jsem v soukromé praxi, tak je fajn potom předávat buď do krizových center nebo na krizové linky, o tom se pak budeme bavit ještě trošku dál. Ale vlastně tenhle bod je hodně podstatný, protože to, že člověka předávám, neznamená, že já jsem neschopný anebo nekompetentní, ale znamená to, že jsem si velmi vědom hranic své práce a že právě v tom spatřuju jako tu sílu a vlastně profesionalitu v tom, že si řeknu, že tohle už není na mě, tohle už by měl zvládnout kolega. To je hezký, jak jsi zmínila, přiznat vlastně nebo odhadnout, kdy už to není ta moje kompetence. Myslím si, že je to docela náročný a napříč obory se nám to trošku ukazuje v tom, že spousta trenérů chce být doktorem, spousta fyzioterapeutů chce být doktorem a chce dozvládnout něco víc, aby mohli říct, že tomu člověku pomohli. Ale je asi dobrý si přiznat, tady prostě končí ta moje práce a spolupracovat s těma lidma, jak už jsi zmiňovala tu multidisciplinaritu, což s tebou úplně souzním. Tak je dobrý i to nějak sebekriticky odhadnout, že dám tomu člověku maximum tady v tomhletom časovém intervale, ale pak teda ještě toho člověka někam odeslat.
A ty jsi zmiňovala, máme možnost buď to v nemocnicích nebo ambulantně podle toho, kde ti fyzio pracují, tak jak moc je v tom velký rozdíl? V nemocnicích většinou máme nějaký tým těch lidí a můžeme jít za vedoucím a objednat toho člověka nebo přeposlat dál k nějakému psychologovi, případně psychiatrovi, nějaké další následné péči. Ale jak je to třeba u té ambulance, ne každý má vytvořený kolem sebe tým lidí, když je to nějaký ideální pomyslný vzorec, že lidi spolu takhle spolupracují. Pokud ještě nemají, anebo neví, kam třeba toho člověka odkázat, kam teda můžou, co můžou využít za externí zdroje. No, v rámci krizové intervence existují několik forem vlastně péče. Jedna z nich je ambulantní, to jsou právě krizové centra, to znamená, že toho člověka můžeme ideálně, pokud budeme mít vyhledáno v našem kraji, jaký jsou krizové centra a dát mu konkrétní kontakt, protože jak už jsme se bavili o tom, že pokud je člověk v krizi, tak je hodně v emocích a tu racionalitu moc nepoužívá, tak odkazovat na internet není úplně šťastný, je dobrý dát třeba lísteček a říct, tady si zajděte, tady prostě mají otevřeno, jsou na téhle adrese, jsou tam od 8 do 8, můžete tam přijít kdykoliv. Snaha je, aby krizové centra byly ideálně bez objednání, aby byly dostupný všem, ale zároveň si přiznejme, že vzhledem k tomu, jak vypadá stav psychologický a psychiatrický péče v České republice, tak i krizové centra některý mají omezenou kapacitu na příjem klientů, takže je dobrý určitě se třeba předem informovat o tom, jak konkrétně to krizové centrum v daném kraji nebo městě funguje. Pak máme terénní krizovou intervenci. Ta se využívá zejména právě třeba v rámci Bílého kruhu bezpečí pro oběti trestných činů, kdy je možnost, že se po trestném činu vyjede právě i za zasaženým člověkem. Zažili jsme skvělou terénní krizovou intervenci v rámci tornáda v České republice, kdy vlastně na Moravě působilo několik jednotek integrovaného záchranného systému, ať už policie, tak hasiči, kteří jsou taky vyškolení právě na zvládání první psychické pomoci, anebo jsou tam už vyloženě i krizoví interventi, tak i dobrovolníci z řad právě psychologů a krizových interventů, tak to považuji za skvěle zvládnutý. A myslím, že právě to, že ta první psychická pomoc nebo krizová intervence přijde v těch prvních momentech po takhle velkých, ať už přírodních katastrofách, nebo autonehodách, nebo trestných činech, tak vlastně nám to dává určitou prevenci vzniku posttraumatické stresové poruchy, kterou si už taky zmiňoval, a zabraňuje to tomu, aby se u toho člověka rozjížděly nějaký hlubší psychický obtíže. Proto je vlastně velmi důležitý na to nezapomínat. Takže se tam jedná vlastně o takovou prvotní stabilizaci toho člověka, kdy se dostane do nějakého bezpečného prostředí a jak se ale vlastně nerozvíjí ta stresová situace. Přesně tak. Vlastně cílem té krizové intervence jako takový je toho člověka stabilizovat, dát prostor těm emocím, protože jedna z praxí je taky samozřejmě to, že ve chvíli, kdy se stane něco zásadního, něco velkého a pro toho člověka ohrožujícího minimálně po té psychické stránce, tak máme tendenci dát Neurol, dát Lexaurin a nechat toho člověka v podstatě pod vlivem léku, ale nedáme mu prostor pro to, aby se z toho vyplakal, aby se vykřičel. Samozřejmě jsou situace, kdy není možnost toho člověka jako nechat, protože by to mohlo být pro něj ohrožující, ale občas je to taková běžná praxe, protože chceme tomu člověku ulevit, ale zapomínáme na to, že on si to musí odžít, že vlastně, aby to zdravě zpracoval, tak není jiná možnost, než vlastně jako to pustit. A právě když se mu nepodaří ty emoce ze sebe pustit, tak pak pravděpodobnost vzniku posttraumatický stresový poruchy je jako veliká. Takže proto je to důležitý. Takže ten průchod emocí je prostě důležitý, musí projít, a když se to dusí vevnitř, tak to akorát je taková jako časovaná bomba pro to, aby to přešlo do nějakého chroničtějšího stavu. Přesně tak. Takže my vlastně se snažíme o to, aby ty emoce měly možnost vyjít ven, o to, aby jsme toho člověka stabilizovali, aby jsme nějak minimalizovali ten jeho pocit ohrožení. A nejenom který může být samozřejmě zvnějšku, může být reálný, ale i ten vnitřní pocit ohrožení, že to nezvládnu, že tady končí prostě můj život, že teď už nic nebude dál. Zároveň mu určitě pomáháme zorientovat se v té situaci, ve které se nachází, protože, jak jsem zmiňovala, tak emoce mají velkou sílu a ten člověk se nám jako ztratí a vlastně vůbec neví a nevidí žádné možnosti, nevidí žádné východisko, má takzvaný černobílý vidění a nějaký tunelový, takže je velmi jako zúžený a vlastně my mu pomáháme se rozhlídnout zase okolo mimo ten tunel a vidět to,
jaký možnosti vlastně má v tuhle chvíli. A můžeme se bavit o tom, jaký možnosti má ve chvíli, kdy přišel o práci, ale vlastně jaký možnosti má, když přišel právě o nohu. Hmm. Tady ještě bych se rád doptal, jak vlastně tohleto často můžeme dlouho opakovat. Jsi říkala 4 až 6 týdnů, že trvá ta krize, ale jestli by tam měl být nějaký průběžný projev toho zlepšení, když třeba toho člověka vidím v nemocnici po dobu 3 týdnů, tak jestli je často pozorovatelný to, že ten člověk se furt lepší, anebo že fakt ty 4 týdny mě furt nevnímá a furt je mimo, anebo jestli se nedá vůbec říct, že to je úplně individuální. Ono se to samozřejmě hodně proměňuje, ale nemůžu úplně zaručit, že se to vždycky bude proměňovat k pozitivnímu. Když se bavíme o nemocnici, což je hodně specifický prostředí, tak tam těch vlivů, které jsou na toho pacienta, je strašně jako moc. Když se budeme bavit o člověku, který bude třeba docházet do té ambulantní formy, tak tam určitý zlepšení, si troufám říct, uvidíme. Pokud je to zdravý jedinec, který se jenom ocitl v krizové situaci, nemá žádný hlubší psychický obtíže, tak to zlepšení tam určitě patrný je. Ale vlastně to, co je asi podstatný říct, že po první návštěvě třeba právě u takového pacienta v krizi, nemůžeme očekávat, že přestane plakat, že přestane mít vztek, že se najednou jako zlepší o 150%, i kdyby jsme na něj měli třeba tu hodinu. Může být úspěchem to, že ten člověk se nějakým způsobem trošku sklidní, že se trošku stabilizuje a může být vlastně úspěchem i to, že si právě dovolí konečně plakat a říct si, že to, co zažívá, je vlastně nefér. Že konečně to může někomu říct, protože dost pravděpodobně, když si představíte situaci, že máte těžkou autonehodu, skončíte na jipce, pak vás přesunou někde na pokoji, vlastně pořád řešíte nějaký zdravotní stav, ale prostor pro to řešit, co se děje vlastně ve vaší hlavě, nad čím přemýšlíte, jaký máte obavy, tam většinou moc není. Pokud to nejsou už lékaři nebo sestry, kteří jsou v tomhle vzdělaný, tak samozřejmě se snaží opečovat tu tělesnou schránku toho člověka, ale zapomínáme trošku na to, že vlastně ta psychika dělá velký divy a že pravděpodobně se tomu člověku v hlavě honí milion otázek, na který nezná odpověď. To je fajn. Vlastně spíš toho člověka teďka víme, máme podpořit v tom, že má plakat, že vlastně může nechat průchod těm emocím, takže nemůžeme čekat spíš to zlepšení, že přestane brečet, jak jste teďka říkala, ale naopak, že mu pomůže to, že si uleví a že tím projde, což je docela pěkný. Ještě bych se teďka rád dostal k tomu PTSD, na který tam bylo nejvíc dotazů, a je to vlastně až posttraumatický syndrom. To znamená, ten nám do té krizové intervence už vůbec nespadá? My se s ním určitě v rámci krizové intervence můžeme potkat, protože posttraumatická stresová porucha vzniká právě na základě nějakých přírodních katastrof, ale právě i na základě autonehod, jakýkoliv velkých zážitků, znásilnění nebo třeba pokusu o vraždu. Tak to jsou všechno závažné situace, u kterých můžeme následně se potkat s tím, že u toho člověku se vyvine posttraumatická stresová porucha. Ale jak už název napovídá, tak je to nějakým způsobem porucha. To znamená, že už je v diagnostickém manuálu, to znamená, že už spadá do oblasti psychiatrie. A je to věc, kterou si troufáme říct, jako nemá šanci zvládnout fyzioterapeut. A že to je něco, co spadá do kompetencí psychoterapeutů a psychiatrů. To znamená, že to je věc, kterou je potřeba už pracovat dlouhou dobu, nebo respektive určitě delší dobu. A každému zase ta doba rekonvalescence i z téhle problematiky tak trvá jako jinak. Ale je to věc, u které už je potřeba psychoterapie, občas i farmakoterapie. A to, s čím se můžu potkat právě třeba zaměstnanci nemocnic, tak jsou určitý projevy ty posttraumatické stresové poruchy, zejména pokud tam ty lidé třeba leží delší dobu. Tak ona vzniká až několik týdnů po té traumatické události a má specifický projevy, které se projevují třeba tak, že ten člověk má flashbacky, což je nějaký stav, kdy se vám vrátí ta vzpomínka na tu traumatickou událost, ať už tím, že slyšíte určitý zvuk, což v nemocnicích může být relativně běžný, že tam těch zvuků z přístrojů je opravdu hodně. Takže třeba pokud ten člověk to má spojený s nějakým pípáním nebo s nějakým konkrétním jako zvukem, tak je dost možné, že ty flashbacky se začnou objevovat. Případně je to třeba i když cítí nějakou vůni. Důležité je zmínit i to, že vlastně jako samotná hospitalizace může být jako posttraumatický stresový poruše, zejména pokud je to třeba žena, která zažije traumatický porod, který byl velmi jako náročný, nebo tam proběhla nějaká náročná operace. Stávají se samozřejmě i případy, kdy třeba naprosto
nebo 100% nefunguje narkóza, takže i ten člověk si může pamatovat nějakou část toho úkonu a jsou to všechno věci, které můžou způsobit trauma, nebo i to, že se potká se zaměstnancem nemocnice, který ho nějakým způsobem se k němu nechová úplně dobře, nebo mu třeba zprávu o závažný zdravotním stavu jako nezdělí úplně citlivě a empaticky, tak to všechno může vlastně nás vracet k tomu prostředí a třeba někdo dneska, když cítí jako vůni nemocnice, která je hodně specifická, nějaký chemický prostředky a vlastně nebo i ty... No. Je tam prostě několik věmů, které by mohly tohleto navodit ten stav. Přesně tak. Tak pak i vlastně se můžou člověku vracet flashbacky z toho nemocničního prostředí. Ten člověk, který je v rámci posttraumatické stresové poruchy, tak většinou má narušenou nějakým způsobem paměť i soustředění. Je tím celý vlastně jako ovlivněný, ať už jeho sociální prostředí, tak jeho chování, myšlení a má to dopad úplně na celý jeho vlastně život. Mm-hmm. Proto je to už něco, co je potřeba řešit v rámci odborné péče dlouhodobě. A to, co vlastně můžeme zase udělat v rámci třeba fyzioterapie, pokud se nám někdo svěří s tím, že se něco takového děje, tak je v tu chvíli si s ním o tom promluvit v rámci zásad prostě první psychické pomoci a nějaký krizový intervence, ale následně taky přesně vědět, že tohle už je něco, co přesahuje moji kompetenci a že já nejsem ten člověk, který dokáže adekvátně jako pomoct a že potřebuji odkazovat dál. Když já to takhle rozpoznám, nebo si to aspoň budu myslet, že tohle už přesahuje tu moji kompetenci a budu to chtít tomu člověku říct, ať už to je právě to PTSD anebo cokoliv jiného, i třeba ambulantní, že za mnou začne chodit nějaký člověk a třeba si bude myslet, že mu furt se zvětšuje do nekonečna rameno a tak dále. Nějaký prostě stav, který už já nemůžu jako fyzioterapeut úplně s ním řešit právě na této psychické bázi a chci ho někam odkázat, tak jak mu to říct? Hmm. Protože ono je jednoduché říct někoho někam předat, ale představa taková, jo, tak prostě běžte tady ke kolegovi, psychologovi, s tím to vyřešte, tak může na někoho působit jako ježiš, ale já se mnou nic není, teď já nepotřebuji psychologa. Spousta lidí dneska mi přijde stále ještě, že se bojí návštěvy třeba psychologa nebo nedej bože psychiatra, protože to berou z toho pohledu, bože, co by si o mě lidi řekli. Místo toho, aby to brali jako, jo, stejně jako můžu chodit do fitka k trenérovi, tak můžu řešit svůj psychický stav právě třeba s psychologem a je to úplně normální. Mm-hmm. Máš pravdu, že určitý stigma kolem psychiatrické a psychologické péče tady stále je a naštěstí mám pocit, že se tohle trošku lepší a že mám... A nebo jsme jenom v té bublině. Nebo jsme jenom i v bublině, to určitě taky možnost, ale mám pocit, že vlastně i u dětí, se kterými se třeba taky potkávám, tak občas je informace, že vlastně s tím přišlo to samo dítě, že by si chtěl s někým promluvit. Takže mám trošku naději, že s těma přibývajícíma generacema se to bude měnit. Ale když se vrátím zpátky k otázce, tak to, co si myslím, že člověk může udělat, je určitě toho člověka vyslechnout do určitý míry. A když za mnou přijde někdo s tím, že mi se chce svěřit a chce mi říct něco ze svého života, tak je fajn tam empaticky pro něj být, vyslechnout ho a jak říkáme my v krizové intervenci, tak aktivně naslouchat. Což zní, že je vlastně jako strašně jednoduchý někoho poslouchat nebo mu naslouchat, ale ono to tak úplně není, protože když za náma přijde přesně třeba kamarád a jde nám říct, že se rozešel se svým přítelem nebo přítelkyní, tak máme tendenci hodně rychle radit a hodně rychle vlastně mu říct, no jo, ale tak teď stejně pro tebe nebyl ten pravej a brzo si někoho najdeš a je to spoustu jako skvělých rad do života. A hodně tam nášíme třeba i naše zkušenosti, naše pocity. Ale to je právě to, co my v rámci krizové intervence, v rámci té odbornější práce dělat nechcem. My chceme dělat to, že tomu člověku dáme prostor s náma sdílet, co potřebuje, a vlastně mu dávat na jeho zájem, ať už očním kontaktem, nebo i nějakým přitakáváním, nebo jak říkáme, hmováním. Tak vlastně jenom jako podpořit to, že tam s ním jsme. A žijem ve 21. století, kde máme hodně často potřebu mít v ruce telefon, když si s někým povídáme. A to je určitě něco, co do aktivního naslouchání nepatří. Takže to, co chcem tomu člověku dát najevo, že jsme tady pro něj, v tu chvíli jenom pro něj, že nás nezajímá vůbec nic jiného, jenom ta jeho část příběhu, ten jeho problém a vlastně ho jako vyslechnout a třeba se doptat nějak citlivě na věci, které nám přijdou, že jsou podstatné. Ve chvíli, kdy mu dáme nějaký prostor, zjistíme, že se přesně jedná o něco, co už nejsme schopni s ním vyřešit a už to není možná jenom o tom, že si to tam odloží. Což na druhou stranu
je podstatný říct, že někteří lidé opravdu jako nepotřebují udělat nic jiného, než jenom ventilovat, než jenom sdělit to, že vlastně je pro ně teďka hodně náročný, že nemůžou dělat ten sport, co předtím, že z toho nemůžou spát, že jim z toho není dobře, ale vlastně tím, že se o tom popovídají s někým, kdo je jenom vyslechne a nebude jim říkat, to bude dobrý, tak i tím můžete udělat velkou službu. A ve chvíli, kdy teda přijdu na to, že už to není to, co bych já mohl s tím klientem řešit, tak je dobrý vlastně mu to vysvětlit. Takže stejně jako já jsem fyzioterapeut a já pracuji třeba s tělem, se svalama, s pohybovým aparátem, tak stejně jako já nemůžu operovat, tak já nemůžu vlastně lidem úplně jako radit a pracovat s myslí tak hluboko. A je fajn, že jste, nebo respektive je fajn ocenit, že ten klient se nám svěřil, že za náma přišel, že v nás viděl tu důvěru, možná jsme jediný nebo první, komu to řekl, a že si toho moc vážíme a že zároveň bychom mu moc přáli, aby mu s tím někdo pomohl, aby mu v tom bylo líp, že nás mrzí, že se třeba teď necítí poslední dobou dobře, ale že to přesahuje vlastně to, co my mu můžeme dát a že si myslíme, že jsou lidé, kteří mají na to vzdělání, že jsou lidé, kteří jsou v tom už zkušení a že mu můžou určitě líp pomoct v tuhle chvíli s tímhle tématem, že moc rád tady pro něj budu, tak abych mu pomohl přesně s tím pohybovým aparátem a třeba si popovídal, ale že vlastně tu odbornou pomoc musíme zkusit vyřešit někde jinde a to je právě u těch psychologů, psychiatrů, případně v těch krizových centrech. Mm-hmm. Jestli jsem to teda správně pochopil, tak je dobrý, protože ono vlastně ten fyzioterapeut si buduje po nějakou delší dobu důvěru s tím člověkem a on se mu potom začne svěřovat a když už to pak přesáhne týhletý meze, tak to správný nebo ta správná cesta pro to odkázání na nějakého kolegu, třeba kdybych já chtěl odkázat někoho k tobě, tak by bylo nejdřív právě v rámci aktivního naslouchání, třeba ocenění právě toho, že ten člověk vůbec nad tím takhle přemýšlí problémem a že už s tím třeba něco dělá, že to nenechává bejt. A následně bych představil třeba tebe jako profesi, což je super, že spolu dlouhodobě spolupracujeme a že by to mohlo zase pomoct jako další krok, protože tady já už prostě mu nemůžu víc nabídnout, že můžeme dál spolupracovat na těch bolestech toho ramene, ale bylo by to třeba dobře ještě v kombinaci s tím letím, aby se toho tolik nebál, že třeba více do klientů takhle působí. Jo, přesně tak, myslím si, že to je určitě dobrá cesta právě jako být tam jako ten člověk, být tam za tu lidskost a ne za tu profesi a myslím si, že každý z nás si jako váží situace, kdy někdo s důvěrou nám něco sdělí osobního, kdy se na nás někdo obrátí, tak i přesně to jako pojmenovat, že to je vlastně jako, že si toho moc vážíme a že zároveň máme o toho člověka starost, protože tím, že ho posíláme někam dál, znamená, že nám není jedno, že chceme, aby se cítil líp, ale my mu to nedokážeme dát. Stejně jako mu nedokážeme odoperovat jako bolavý břicho nebo zašít jako ránu po zlomenině. Je tak dobrý to takhle přičlenit k něčemu, co on si dokáže představit, že jasně, nechci po tobě, Tome, abys mě operoval mozek, tak úplně stejně po mně nemůže chtít ani, abych řešil tenhle ten problém s tím na takový úrovni, jako ten chirurg právě s tím mozkem. Myslím, že k praktickému lékaři taky nejdem, aby nám vytrhl zub, tak stejně, tak prostě k fyzioterapeutovi si nemůžeme chodit pro psychoterapii, protože věřím, že se najdou určitě jedinci, kteří i v rámci fyzioterapie mají psychoterapeutický výcvik, ale že to je rozhodně v tuhle chvíli minimum a i tak by se ty odbornosti měly oddělovat. Takže určitě posílat dál. Myslím si, že když člověk to udělá citlivě, empaticky a přesně projeví to, že to není o tom, že si myslím, že klient je blázen, ale o tom, že mu chci poskytnout tu adekvátní péči, ideálně odkázat na někoho, koho třeba přesně znám, když ten klient už ve mně má důvěru, nebo na místo, který vím, že působí profesionálně, tak o to víc si myslím, že je to potom jednodušší a že ten klient to přijme. Kamarád fyzioterapeut právě přímo prošel psychoterapeutickým výcvikem. Furt ho zajímala právě komunikace s klienty a tak dál, aby se hlouběji zajímal o tohleto téma. A jakmile si udělal ten psychoterapeutický výcvik, tak říkal, že právě to musel úplně oddělit tyhle ty dvě věci a buď být pouze fyzioterapeut, anebo pracovat s lidma takhle. A ještě ty lidi navíc nechce mít úplně stejný v té profesi. Takže možná čím více o to člověk zajímá, tak pak tím víc zjistí, že to není úplně tak jako jednoduchý a měl by to právě toho člověka předat někam dál. Je to tak. Myslím si, že vlastně i v rámci té krizové intervence určitě fandím myšlence, aby si fyzioterapeuti udělali kurz krizové intervence a zároveň si říkám, že čím méně člověk ví, tím je to jednodušší. Bude asi ve všem, ono to pak vypadá jednoduše všechno. Přesně, že možná vlastně znát základní principy toho, co možná spíš jako nedělat, což si říkám, že je takový jako jednoduchý vymezení toho, co nemáme dělat v rámci první psychické pomoci.
tak je v něčem jednodušší, než nad tím hluboce přemýšlet, protože pak přesně udržet si, teď jsem v roli fyzioterapeuta a teď jsem tady od toho, abych tomu člověku uvolnil spazmus nebo abych pracoval prostě s tím, s rehabilitací, a ne abych vlastně mu poskytoval kompletní jako krizovku, po který odejde jako vlastně v úzovkách spokojený, tak že to jsou dva rozdílné světy, které si nemyslím, že je úplně hlavně pro toho fyzioterapeuta dobrý míchat. Tady se to dá vlastně podle toho, co teďka říkáš, hezky zaobali do toho, že čím víc člověk o tom ví, tak tím víc ví, že neví a že to není úplně tak easy. Ale zmínila jsi teďka právě to, že hlavní co, tak to se snažíme asi napříč tady těma oborama v práci s lidma, tak se snažíme tomu člověku neuškodit. A stejně tak jako v autoškole je taková hezká věta v testech počínat si na silnici tak, abych ostatním nepřekážel anebo jim neublížil, tak tady taky nechcem těm lidem ublížit, takže máš nějaký desatero, jak to prostě úplně pokazit, když takhle s někým mluvím, kdo je třeba v nějaký ty krizový situaci, že bychom tady dali takovou jakoby nějakou modelovou situaci toho, že přijdu za někým, kdo je po právě třeba té autonehodě, přišel o rodinu a co všechno můžu udělat, abych to úplně zvoral. Tak když si dáme takovouhle modelovou situaci, tak myslím, že ideální je úplně začít tím, to je dobrý, to nic není. Že to je taková dobrá věta, kterou teďka myslím ve velkých uvozovkách dobrá, ale že to máme tendenci používat i ve výsledku, když nám někdo třeba říká, jak je ve stresu ze státnic, což samozřejmě můžeme každý na to nahlížet jinak, někomu to může připadat jako banalita, pro někoho to může být velmi zásadní, tak taková jako věta, to bude dobrý, to nic není, je použitelná vlastně u čehokoliv a je vždycky stejně nesmyslná, protože pro toho daného člověka i rozbitý hrníček může jako v tu chvíli být konec světa, protože pro něj může mít třeba nějaký jako speciální význam. Takže pokud to budeme chtít pokazit hnedka od začátku, tak je dobrý toho člověka nějak jako utěšovat a bagatelizovat tu jeho situaci. Protože samozřejmě v rámci nemocnice to, že přijdu třeba v úzovkách jenom o nohu, může být menší problém než člověk, který už měsíce leží v komatu. Takže můžeme mít tendenci porovnávat a říkat si, teď vy pořád ještě máte druhou a jste jinak jako v úzovkách zdravý. Tak určitě si dávat pozor na nějaké utěšování a bagatelizování té situace. Ve chvíli, kdy si dovedu si představit, že se právě potkám s někým po autonehodě, kdo tu autonehodu zavinil, tak když budu chtít přidat, tak ještě toho člověka obvinit, že si za to vlastně může sám. Tak to je určitě druhá věc, který se chceme vyhnout, jakémukoliv obviňování. Vlastně myslím, že si v případě takových situací můžeme myslet naprosto, co chceme, ale ten člověk by to vlastně z nás neměl nikdy poznat. Nebo odsuzovat toho člověka ve smyslu toho, jak jste mohl jet prostě 150 na 90. To taky určitě nespadá do první psychické pomoci. Hodně často viníci dopravních nehod jsou si moc dobře vědomi toho, co udělali. A myslím si, že je náročný s tím žít a určitě od nás nepotřebují. Není potřeba jim to připomínat v tu chvíli. To, co máme plošně tendenci dělat jako naše společnost, je tak už od malých dětí a zejména chlapců je vlastně vychovávat v tom, že nemají brečet. Takže nebreč, teď to nic není. A to, co zakazovat už vlastně průchod těch emocí. Přesně. Nebo vlastně nevstykej se. To jsou všechno takové rady, které taky vlastně jsou úplně k ničemu a myslím si, že akorát způsobují ten blok vůči těm emocím. Nechci teďka být úplně... Všechno, co jsme si prožili v dětství, bylo vlastně úplně špatně. Myslím, že teďka nechci být úplně genderově nevyvážená, ale vlastně, že ty muži mají v tomhle tu pozici ještě horší, že vlastně ten tlak té společnosti na to, že muž má být silný a nemá brečet a že vlastně má jako spoustu toho uníst, tak, a že pokud to tak není, tak je slaboch, takže pořád tady jako v těch kořenech té naší společnosti je. A je fajn, že se to učíme jako měnit, ale je ta cesta strašně dlouhá. A právě možná tím, že když si představím fyzioterapeuta muže, který bude schopný jinému muži říct, tak a teď tady můžete v klidu se mnou plakat, tak je vlastně strašně jako úlevný. A možná je to úplně poprvé, co to ten zasažený člověk, ten pacient jako od někoho slyší, že si to jako může dovolit. Protože doteď mu bylo řečeno, že ne, že to dělá jenom slaboši. Takže pokud budeme chtít to ještě víc pokazit, tak mu řekneme, ať nepláče, nebo ať se nevsteká, ať nesmutní. To, co je dalším bodem, který určitě... Ještě ti do toho skočím, teď jenom napadá, co když naopak ten člověk je hodně lítostivý a začne tam brečet s tím člověkem. To se určitě může stát, protože budou lidský příběhy, které se nás dotknou, ale pak je třeba taky myslet na sebe. A myslím si, že je fajn vědět, že mám třeba témata, které jsou pro mě hodně citlivé, které jsou nespracované.
pokud nemám šanci se jim extra vyhybat, tak je určitě dobrý si je zpracovat v rámci třeba vlastní terapie. A nebo třeba v rámci nemocnice odkázat na kolegu, hele, prosím tě, tohle já bych nerad řešil, uděj to za mě. Mm-hmm. To je zase o těch vlastních hranicích a myslím si, že znát vlastní hranice je to nejdůležitější při práci s lidma. A pokud vím, že ve své rodině mám někoho, kdo přesně při autonehodě třeba zemřel, tak rozhodně není rozumný jít po měsíci k někomu, kdo prožil autonehodu. Jo. Tak je to fajn přesně za kolegou a požádat ho o pomoc. Okay. K tomu starání se o sebe se ještě dostaneme teďka, ještě pojďme zpátky, ty jsi chtěla říct nějaký, pro mě se jí skočil do řeči, nějaký bod k tomu, co všechno nedělat. Určitě neapelovat na silnou vůli. To znamená, že říkat tomu člověku, to musíte zvládnout, tak to je zase bod, který vlastně jako není správný, protože ten člověk vlastně čistě teoreticky to nemusí vůbec zvládnout a hlavně my ho potřebujeme podpořit v tom, že tu chvíli, kdy je s náma, může i se cítit jako slabě, může se cítit tak, že už to v životě nebude dobrý. Máme vlastně, měli bychom mu dát prostor pro to se cítit, jak potřebuje. A tím, že budeme apelovat na silnou vůli, zase trošku jako podporujeme to, že si nemůže dovolit mít emoce, které má a myšlenky, které má. Určitě bychom toho člověka neměli nutit do rozhodnutí. Rozumím tomu, že v rámci nemocnice můžou přijít situace, kdy je nutné to rozhodnutí udělat, ale spíš teď je to rozhodnutí ve smyslu toho, který jako není nezbytný udělat v ten daný moment, tak určitě tomu člověku neříkat, tak co budete dělat a kde teda budete bydlet a co bude dál. Tak pokud to není tak, že se musí rozhodnout o léčbě, tak nenutit. Nebo nemoralizovat. To znamená neříkat tomu člověku, že něco nebylo správný, nebo že to měl udělat jinak. A určitě to taky jsou věci, které tam nechceme. Nebo se s ním hádat. Je možný, že toho klienta potkáme víckrát, a že nám v minulosti informaci podal nějak jinak, řekl něco jiného, tak určitě mu neříkáme, no ale minule jste mi říkal, že to bylo tak a tak. Není to, my si vlastně nejsme detektivové a ty informace, které nám dává klient, tak bychom s nima měli pracovat jako s pravdivýma a nespochybňovat to. Určitě bychom neměli skákat tomu člověkovi do řeči. To znamená nechat toho domluvit. To jsem před chvilkou udělal, promiň. A teď zase, promiň. Naštěstí nejsme v modelu krizové intervence, takže ti odpouštím. Už bych zkouškou neprošel. Zkouška by neprošla, ale v rámci podcastu to je v pohodě. Neměli bychom, jak jsem říkala, užívat cizí slova, protože je dost možný, že nám pak ten člověk nebude rozumět. My potřebujeme, aby jsme pro něj byli co nejvíc rozumitelní. Což mě vede k myšlence toho, že vlastně jsme neřekli podstatnou věc, a to je nejenom, že je podstatný zejména, jak věci říkáme, ale taky je říkat co nejvíc rozumitelně, jasně a v krátkých větách. Že právě potřebujeme ty informace podávat nějakým způsobem jako co nejvíc úsporně, aby jsme ten mozek jako nezatěžovali. Nezatěžovali. No a to, co je taky podstatný nedělat, je přesně dávat nevyžádaný rady, což taky určitě každý známe z našeho vlastního života, že nám ať už rodiče nebo kamarádi dali spoustu rad, kterými jsme v tu chvíli opravdu nepotřebovali a jediné, co jsme chtěli, aby nás někdo poslouchal, možná objel a aby tam s náma byl. Takže myslím si, že když si člověk trošku vrátí do situace, kterou sám prožil, byla pro něj krizová a vzpomene si na všechny momenty, které mu vadily, takže si z toho dá dohromady to v uvozovkách desatero, který je dobrý potom používat i s těma klientama. Mně z toho krásně vyplynulo, že občas je nejlepší nedělat vůbec nic a jenom prostě sedět, poslouchat a být tam s tím člověkem a být tam jakoby pro něj. Tím se dá vlastně nejméně pokazit. A nejčastější takový ty, ani ne chyby, ale myslím si, že to je přirozený, když za náma přijde nějaký kamarád s tím, že má nějaký problém a tak dál, tak jsou právě ty prvoplánové rady. Musíš udělat to a to a pak to bude dobrý. Takže to jsou takový ty nejčastější věci. Jinak se mi líbí, jak jsi to teďka hezky zhrnula do takového balíčku toho, co se dá dělat, že to nemusí být využitelnost pouze pro ty fyzio, ale vlastně pro kohokoliv, kdo pracuje s lidma, který mají právě nějaký těžší období a který za nima přijdou s těma věcma, tak aby tu situaci prostě úplně nepodělali. Určitě, je to tak. Myslím si, že jsi to právě řekl jako skvěle v tom, že občas stačí jenom být a že vlastně to, co vzhledem k tomu, že jsme sociální bytosti, potřebujeme kontakt s druhýma lidma a ať už je to chronická bolest, která nás nějak izoluje od jiných lidí, ať už je to přesně dlouhodobá hospitalizace, to všechno jsou momenty, kdy se jako ztrácíme z těch našich sociálních kontaktů a občas potřebujeme opravdu jenom to ucho, který nás vyslechne a který nám dá tu možnost si přesně jako poplakat
a možná se pobavit o věcech, které bychom normálně nemohli říct třeba našim blízkým lidem, protože pro ně je to taky zatěžující samozřejmě. Ve chvíli, kdy může se stát, že fyzioterapeut bude mít v péči někoho umírajícího, a třeba pro umírající lidi je hodně jako náročný říkat těm svým blízkým myšlenky o smrti, myšlenky o tom, jak by chtěli, aby vypadal jejich pohřeb, nebo člověka s chronickou bolestí, který má pocit, že už zatěžuje to svoje okolí, když už 2 roky v kuse neustále mluví o tom, jak ho bolí hlava, jak ho bolí záda. A tak vlastně to, že je někdo přijme s tím, že jim nebude dávat rady, s tím, že nebude utěšovat, s tím, že nebude slibovat, že to bude dobrý, a jenom přijme ten fakt, že se ten člověk takhle cítí a že možná s tím teďka není úplně co dělat, ale že vlastně se to dá vyslechnout, tak pro toho klienta může být to nejvíc, co pro ně můžeme udělat. To super vědět. Tak, já bych se rád posunul k poslednímu bodu, aby jsme byli úplně dlouhý. Určitě. A to by bylo, co fyzio vlastně může udělat pro sebe, protože my jsme tady zmínili, s čím vším se můžeme setkat, s čím vším nás ty lidi můžou zavalit, zahrnout. A samozřejmě pro toho člověka, který 8 hodin pracuje v tomhletom prostředí, tak to musí být psychicky náročný. Tak jestli máš taky pár takovýchhle jednoduchých rad pro to, co dělat pro sebe, aby ten člověk to vůbec nesl a třeba nepřenášel to do nějakého vlastního soukromí a do tohohle prostředí. Já myslím, že psychohygiena pro pomáhající profesie je vlastně jako bodem číslo 1 a že bez toho, aniž bychom mysleli sami na sebe, nemůžeme být dobrými pomáhajícími pracovníky pro ty naše klienty a že to je vlastně jako základ toho všeho. Protože cesta k vyhoření je opravdu jako velmi snadná a velmi krátká. A tak je potřebný přemýšlet nad tím, co mě dělá dobře, co já vlastně k životu potřebuju, což je zejména samozřejmě pro všechny odpočinek a dostatek spánku, ale pak každý potřebuje něco jiného ve smyslu koníčků, ve smyslu přátel, rodiny. A tak je fajn si zamyslet nad tím, co mě dělá dobře, co mě uklidňuje, u čeho vlastně vypnu hlavu. Pro někoho je to malování, pro někoho je to hraní na hudební nástroj, pro někoho to může být to, že si jde zaběhat. Vlastně samozřejmě fyzická aktivita, myslím, že pro fyzioterapeuty je potřebná i vzhledem k tomu, kolik práce to jejich tělo vlastně za den dělá, ale i kvůli tomu, že se skvěle u toho vyčistí hlava. Tak je určitě fajn mít minimálně 10 minut denně pro sebe a dělat něco, u čeho vlastně jako vypnu, u čeho je mi dobře. Můžu si na 10 minut napustit vanu, můžu si vzít knížku, můžu poslechat svoji oblíbenou hudbu, jít se projít, jít na dobrý kafe sám se sebou. Je to cokoliv, co vím, že živí moji duši, v čem vím, že si nějak jako odpočinu a vlastně vypustím ze sebe všechnu ty negativní pocity, které jsem za ten den nazbíral, ty příběhy těch lidí, kteří opravdu jako nejsou snadný. A je skvělý, když znám svoje hranice. Když znám hranice nejenom v tom, kde začíná a končí kompetence v mojí profesi, ale i s čím já dokážu pracovat a s čím už ne, když dokážu to, že zavírám dveře svojí pracovny a dokážu tam ty věci nechat. A že se naučím, že bohužel nezachráním všechny, ale že můžu dělat maximum toho, co umím, dát těm lidem maximum toho, co můžu, ale zároveň myslet u toho, že nemůžu zničit sebe. Tak to jsou určitě nějaké základní pravidla. To, co myslím, že je určitě jako fajn, kromě toho věnovat čas sám sobě, svým koníčkům a svým blízkým lidem, tak je relaxace, meditace i nějaká imaginace, což je vlastně i pro ty klienty moc fajn. Myslím, že to je věc, kterou určitě může fyzioterapeut doporučovat, protože v rámci ať už třeba akutní stresové reakce víme, že svaly způsobují to, že jsou stuhlí, jdou do nějakého napětí. A jak jsem právě v rámci přípravy na podcast zjistila, tak až 80% chronický bolesti zad je právě způsobeno psychickýma obtížema. Tak určitě i klientům můžeme doporučovat relaxace, které jsou fajn právě proto, že se to tělo uvolňuje. Uvolňuje se i mysl, což má za příčiny to, že se potom ten člověk nějakým způsobem líp hojí. Ale i fyzioterapeuti si myslím, že by si na tom měli udělat čas, že je to pro ně jako... Aby Kovářova kobyla nechodila bosa. Je to tak. Že vlastně všechno, co říkáme těm našim klientům, co by měli a jak by si na sebe měli nechat čas a měli by si věnovat sami sobě, tak že to platí i pro fyzioterapeuty a myslím si, že to je vlastně ten základ toho úspěchu. Že ve chvíli, kdy budu odpočinutý, budu sám sebe
takzvaně jako dopovat dobrýma věcma, tak pak jsem schopný být naladěný na toho klienta, být tam pro něj, strávit s ním ten čas, být tam pro něj empaticky, protože když budu zahlcený sám sebou, svýma problémama, tím, že nespím, nemám čas, pořádně jsem neměl oběd a už 2 týdny jsem neměl volný den, tak pak logicky nemůžu být schopen být pro někoho druhýho. Hmm. Takže v podstatě to, co doporučujeme těm lidem, najít si čas i sami na sebe, na nějaký koníčky, ať už to je cokoliv, ideálně něco ještě spojit s nějakou pohybovou aktivitou, umět vypnout, umět relaxovat a úplně se z té práce ne... Je to tak. Myslím si, že vlastně je dobrý vědět, že je to přesně jako práce a určitě je to do jistý míry poslání, stejně jako u lékařů a jiných odborností, ale vlastně měli bychom mít i svůj život, měli bychom na něj mít čas a měli bychom s ním být spokojený. Takže... Je to ta prevence toho vyhoření. Já si myslím, že jsem posledně zmiňoval už, že vyhoření u fyzioterapeutů a u sester je vlastně jedno z nejčastějších vůbec, co se děje a spousta mých známých už vyhořelo i před 30, což je velmi rychlý konec hvězdné kariéry. Takže je dobrý si ten čas na sebe určitě najít a nebrat to jenom na lehkou váhu. Já bych skoro řekla, že to je vlastně jako povinnost, že právě proto, aby jsme zvládli nějak jako fungovat pro ty druhý lidi, tak opravdu jako je nutný myslet na sebe a že by si to každý měl zapsat. Snad prostě to nikoho nedostane do stresové situace, že to je povinnost a že to nedělá. Tak řekla začarovaný bych, kruh. Vzhledem k tomu, že se nám blíží začátek nového roku, takže to je takový ideální předsevzetí. Námět pro předsevzetí. Mít alespoň 10 minut denně pro sebe, což si myslím, že je čas, který strávíme hodně často scrollováním na Instagramu nebo Facebooku. To přesáhne několikanásobně. Je to tak. Tak přesně odhodit telefon a jít 10 minut věnovat čemukoliv, co já mám rád. A ve výsledku to může být i vaření. Pokud to pro mě není stresující, že musím zase vařit, ale je to spíš tak, že si u toho odpočinu, tak to opravdu může být jakákoliv malá aktivita. Nebo i to, že si jenom na 10 minut zacvičím jogu, ale že je to vlastně opravdu jako nezbytný. Super. Děkuju moc za tohleto zhrnutí. Já bych teďka zkusil dát dokupy pár věcí, co jsem si jako zapamatoval, aspoň tak jako vypíchnout, že když teda budem pracovat s člověkem, který má nějakou krizi, tak je občas lepší toho nedělat tolik, ale spíš tam být jakoby pro něj, mít nějakých 6P, kterýma se teda můžeme řídit, třeba si to někam sepsat a zkusit si to v praxi, potom i vyzkoušet, si myslím, že by bylo moc fajn pro to zapamatování. Potom určit si určitě ty hranice, co já všechno můžu udělat, kde končí ta moje práce a kde už začíná práce někoho jiného, vědět kam a jakým způsobem toho člověka někam jinam vlastně odkázat, tak abych to nezhoršil tu situaci. Řekli jsme si tady několik kroků pro to, jak tu situaci úplně nezlepšit, ale spíš zhoršit, což si myslím, že je fajn. A taky potom ještě nezapomenout starat se sám o sebe a o nějakou svou psychohygienu, jak se s tímhle starat. Takže to myslím, že jsme všechno prošli a než bychom se rozloučili, tak já bych byl rád, kdybys uvedla nějaký odkazy, kde by dál lidi mohli se vzdělávat a případně na co všechno můžou odkazovat i ty svoje klienty. Hned jako první zmíním kurz kompletní krizové intervence, 150-hodinový, na který jsem právě u vás na webu koukal, kde právě vím, že to tam probíhá od úplně těch základů a to vyčlenění těch hranic, ty krizové intervence přes různou práci s emocema, s komunikací s těma klientama, až potom po nějaký praktický nácviky, což se mi fakt hrozně líbilo. Doufám, že se jednou na ten kurz dostanu. A co dalšího bys ještě teda mohla doporučit? Určitě kurz je jednou z možností a je to zároveň něco, co je opravdu už rozsáhlý a je to, řekla bych, pro velmi motivované fyzioterapeuty. Ale moc rádi vás tam přivítáme, pokud někdo bude mít zájem. Ale to, co si myslím, že je určitě fajn a co může zjednodušit tu práci, tak je třeba aplikace Nepanikař, což je aplikace vyvinutá pro tak spíš širší veřejnost a vlastně pracuje s nějakýma úzkostnýma stavama, pracuje s panickou atakou a tak podobně, což jsou věci, se kterými se určitě v praxi můžete potkat. A je fajn, když si nevím rady, tak mít tuhle aplikaci na telefonu a třeba s tím klientem to vlastně po těch jednotlivých krocích projít. Protože nejenom, že klient to může mít v telefonu, ale i já, když se potkám s někým, kdo zrovna opravdu půjde do panické ataky, tak ta aplikace mě provede tím, jak to zvládnout. Mít to jako to vodítko, přesně, abych na nic nezapomněl. Takže to může být velká pomoc. Když jsme se bavili o meditacích a relaxacích, tak je určitě dobrá aplikace Calmio, která má v sobě právě spoustu nějakých řízených meditací a relaxací. Je na vyzkoušení pár dní zdarma, potom je to jinak placená verze. Ale to je v češtině, v angličtině? Je v češtině. A jinak samozřejmě je Spotify. Je to tvoje aplikace, z které dostáváš
podíl za to, že ho teďka promuješ. Ne, ne, určitě ne, ale je to jedna z mála českých aplikací, kdy dokážete najít nějaký jako souhrn, pokud se nebudu právě zasáhat do zahraničních zdrojů, kde toho je jako neomezeně mnoho. Uh-huh. Takže pokud někdo je zběhlý v angličtině natolik, že je mu příjemný poslouchat relaxaci v angličtině, tak určitě najde i spoustu jiných. Ale vlastně takovou jako nekonečnou studnicí jakýkoliv meditací, relaxací, relaxační hudby i třeba meditačních zvuků, což může být zvuk moře, zvuk praskání ohně, tak je Spotify. Mm. Tam určitě jako nalezneme i spoustu českých autorů, který vydávají v rámci podcastu právě zrovna meditace a relaxace, nebo i několika hodinový relaxační hudby právě třeba na usínání, a nebo i zvuky, které můžou někomu je třeba příjemný zvuk bouřky, cokoliv, co je právě pro někoho jako uklidňující. Takže za mě určitě jako Spotify vyhrává, ale pokud by někdo stačí to chtěl. Stačí se vybrat. Přesně tak, tam se dá najít hlas, který nám bude sedět a autor a tak. No a pokud se přesuneme od aplikací, tak jsme zmiňovali právě linky, na který se dá taky volat. A říkám si, že krizový centra jsou daný pro jednotlivý kraje, pro jednotlivý města, ale linky jsou celostátní a určitě mají výhodu v tom, že jsou anonymní. To znamená, že tam může zavolat třeba i fyzioterapeut po těžkém klientovi, protože bude potřebovat to vyventilovat nebo se s někým poradit. Nebo tam může zavolat právě klient, který ještě třeba není úplně připravený na to někam osobně dojít, anebo nemůže, protože je třeba právě uvázán na vozíček nebo na postel, tak ta bezbariérovost je v tom určitě fajn, dostupnost taky a většina těch linek se snaží být bezplatná. A tam mají nějakou časovou dotaci, jako třeba, že to zvednou a řeknou, máme na vás 30 minut nebo něco takového? Většinou se to úplně neříká na začátku, je to různý, linka od linky to má nastavený vždycky trošku jinak, ale pokud je ten člověk v akutní krizi, tak se mu samozřejmě věnujeme do chvíle, dokud z té akutní krize ho nevyvedem. Takže hovory na krizových linkách můžou mít 2 minuty, ale taky můžou mít 60 minut, 90 minut. Záleží, co člověk zrovna v tu chvíli řeší a jaká je to téma, co pro něj v tu chvíli můžeme udělat. Někdy si člověk zavolá jenom pro informaci, někdy si zavolá pro to, aby nám vyventiloval příběh a někdy potřebuje opravdu kompletní krizovou intervenci, což může třeba právě trvat i těch 45 minut až 60. Ale zároveň není úplně dobrý, aby to trvalo víc, protože je to hodně vyčerpávající, zejména pro toho klienta, protože když si představíte 45 minut být v silných emocích a vyprávět nějaký příběh, tak je to náročný a člověk se cítí potom hodně vyčerpaně. Ty linky konkrétní, které bych asi zmínila, tak je určitě první linka psychické pomoci, která má číslo 116 123, funguje non-stop, je bezplatná, takže člověk tam může zavolat úplně s jakoukoliv problematikou, se v tu chvíli potýká a vlastně se tam takzvaně jako svěřit a právě tam najít to ucho, který ho vyslechne a poskytne mu podporu, kterou v tu chvíli potřebuje. Další linkou, která určitě stojí za zmínku, tak je linka bezpečí, která je pro děti a studenty do 26 let. Také je bezplatná, také je non-stop a tam má číslo 116, 111. Linka bezpečí, ta vlastně má i chatovou komunikaci, kterou jsme trošku nezmínili, že vlastně krizová intervence je možná i po chatu nebo e-mailu, což je výhodný zejména právě pro třeba mladý lidi dospívající, kteří jsou dneska zvyklí na těch telefonech být jako opravdu 24/7 a nemusí být třeba tolik příjemný někomu telefonovat nebo za někým. Tak můžou napsat. Tak můžou napsat, přesně tak. A nebo třeba v rámci nemocnice nemáte prostor na hovor a soukromej, taky ten chat je určitě možnost. A pak jsou specializované linky, které jsou třeba pro seniory, nebo pro rodiče, rodinu, a nebo právě třeba pro oběti trestných činů a pozůstalí, a nebo oběti domácího násilí. Takže tohle jsou určitě všechno čísla, které si myslím, že je fajn mít někde napsaný a třeba je právě poskytnout těm klientům, aby to nemuseli dohledávat, aby si to nemuseli pamatovat. No a pokud by někoho zajímala ta problematika víc, anebo svých 10 minut denně chtěl strávit čtením o krizové intervenci, tak je určitě možnost si zapůjčit nebo zakoupit knihy. Myslím, že takové dvě základní bible krizové intervence jsou od paní Špaténkové a paní Vodáčkové. Jedna z nich má název Krize a krizová intervence, to je od paní Špaténkové, a druhá Krizová intervence, to už je opravdu jako rozsáhlá kniha, která má přes 500 stránek, a to je od paní Vodáčkové. Takže to jsou určitě takový tady naše dvě guru krizové intervence, takže stojí za to je případně vzít do ruky.
Super, děkuji za doporučení. My určitě všechny tyhle ty zdroje uvedeme zase do popisu podcastu. Bude to, to tam i s odkazy, případně ty telefonní čísla tam budou uvedeny i s názvama těch institucí. Takže pokud by vás to více zajímalo, určitě budou mít i stránky, můžete to víc proklikat. A dáme tam i odkaz teda na ty dvě aplikace, tak abyste se mohli kouknout i na ně, případně potom Spotify asi do odkazu úplně dávat nemusíte, to už všichni znají. Terko, já ti moc děkuju. Bylo to určitě vyčerpávající informačně, doufám, že všichni naši posluchači z toho dostali to, co chtěli, a třeba ještě něco navíc. A děkuji ti hlavně za tvůj čas, že jsi to takhle pro nás udělala a že jsi s náma sdílela všechno tohleto vědění a že jsi zase trošičku nás posunula v tomhle tom, kde my ten přesah takovýhle nemáme do tohohle, a dozdělala jsi nás vlastně v té krizové intervenci a v tom, co v tomhle tom v této oblasti můžeme dělat. Takže děkuji moc. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné povídání, budu se těšit případně na některém z kurzů IPSARA. Děkuji. A ještě poslední věc, to jsem zapomněl. Kdyby náhodou měl nějaký zvídavý posluchač nějaký dotaz, mohl by tě třeba kontaktovat e-mailem nebo něco? Určitě, myslím, že do popisku můžu uvést e-mail a určitě se na mě můžou posluchači obrátit, budu ráda, protože si fyzioterapeutů moc vážím, a tak budu ráda, když budu moc taky být nápomocná. Super, tak jo, tak moc děkujem, přidáme tam ještě e-mail a to už bude všechno. Tak vám přeji hezký zbytek dne a Terko, s tebou se loučím, ještě jednou děkuju. Díky, nashledanou, ahoj.